Děkuji za odběr a like. Další informace a odkazy najdete v popisku videa. Zdravím všechny čarodějky, čaroděje i ostatní příznivce magie, samozřejmě další posluchače, jak ty nové, tak i ty náhodné, a všem vám přeji srdečně příjemný poslech. Říjen nám utíká jako voda a pomalu a jistě se nám přehoupává ke svému konci. Poslední říjnový den, tedy 31. října, máme 13. úplněk v tomto roce. Není pravidlem, že každý rok má 13 úplňků. Vychází to většinou jedenkrát, tak za 2 až 3 roky. Další, vlastně 13. úplněk, nebo rok, který bude mít 13 úplňků, bude až v roce 2023. V tomto roce nám vychází 13. úplněk na 31. října, tedy roku 2020. Je to sobota, kulminovat nebo svého vrcholu dosáhne v 15 hodin 49 minut a je tedy v píku. Energie modrého měsíce nás podpoří v našem úsilí, v našich záměrech, kouzlech, rituálech, magické praxi a magické práci vůbec. Navíc opravdu jeho energie zesilují naše schopnosti a vlastnosti. A vůbec celé toto období, tedy 2 dny před úplňkem a 2 dny po úplňku, bude velice magické, a hlavně z toho důvodu, že 31. října nám vlastně začíná období vzpomínky, úcty na naše zesnulé, to znamená dušičky nebo Samhain, Halloween, svátek všech svatých či nový rok čarodejnic. V tomto období bude brána mezi světy, tedy mezi světem naším fyzickým a tím duchovním, velice tenká, ne-li ta hranice bude otevřená. To znamená, že ještě z toho duchovního světa, z té druhé strany, vlastně všechno to, co budeme konat, bude podpořeno daleko větší silou. Naši předci vlastně toto období těch dušiček, té vzpomínky a té projevování té úcty svým předkům, svým drahým zesnulým, vzdávali vlastně po celý týden, ono to tedy bylo několikrát v roce, nejenom tedy teď na ty dušičky. Ovšem toto chtěla nějakým způsobem vymítit a spacifikovat tedy církev, a nakonec tedy z toho jsou ty nám známé dušičky. Naši předci opravdu chovali své zesnulé předky vlastně ve veliké úctě a celý ten týden se konaly tedy oslavy, a to hlavně tedy na hrobech vlastně těch jejich rodů. Mělo to něco do sebe, někomu se to může zdát v dnešní době barbarské, ale vlastně oni projevovali opravdu hlubokou úctu svým předkům, hlavně z toho důvodu, že bez nich by vlastně ten jejich rod nepokračoval. Vlastně semknulo to nejen ten rod jako takový, celou tu komunitu a hlavně celou tu společnost. Pojďme se ale vrátit k tomu úplňku. Ten máme tedy tentokrát v bíku. Představme si bíka jako zvíře, jako tvora. Je to mohutnost sama, je to
uvážlivost kroků, je to taková pomalost v posunu před do té doby, než má rudo tedy před očima, pak je to fičák. Ale celkově, když to vememe, je to zvíře nebo ten býk jako takový je velice užitečný. Hlavně zajišťuje tedy stabilitu, je co jíst, to těžké má kdo oddřít, je to vlastně taková hojnost. Můžeme tedy ve své podstatě říct, že rituály, magické úkony a vůbec práci té tedy magické oblasti v období tedy úplňku v bíku zaměříme tedy na hojnost, stabilitu, peníze, majetek, shromažďování a prostě to, aby v přeneseném slova smyslu jsme se měli dobře a měli jsme plná břicha a nějakým způsobem jsme tedy nestrádali. Všechny tedy rituály či kouzla budeme tedy směřovat na hojnost, na peníze, můžeme tedy si dělat různé rituály a kouzla, co se týká finanční oblasti. Samozřejmě i ve vztazích lze provádět magické úkony pro stabilitu, upevnění, ukotvení vlastně toho daného vztahu, který máme. Když jsou naše vztahy stabilní a my se cítíme samozřejmě v bezpečí, pak můžeme se otevírat těm dalším směrům, které k nám mohou přicházet. Samozřejmě pokud sami chceme, což teda je určitě hojnost jako taková a hojnost neznamenají jenom tedy finance. Pokud tedy vztah nemáme, myslím tedy ten partnerský, tak se díky vlastně úplňku a vůbec tomu úplňku v bíku můžeme zbavit toho všeho, co nás trápí, ukončit to, uzavřít to, ale také předtím samozřejmě otevřít to bolavé, to trápení, ty rány, ty jizvy na srdci i na duši a všechno z toho vlastně z toho našeho vnitřku to vyškrábnout a vyhodit ven a prostě jednoduše to jednou provždy uzavřít, stabilizovat to, ukotvit se a vědět, že chceme začít znovu. Proto i ty rituály, kouzla nebo vůbec ta magická práce se může týkat přetransformování, přehození se vlastně na jinou vlnu, na jinou frekvenci myšlení a emoční nějaké rovnice, která díky tomuto úplňku může vlastně směrovat úplně někam jinam. Jde o to samozřejmě, zda my sami chceme. A to je i práce vlastně na tom našem vědomí, uvědomování si, připouštění si vlastně věcí, které jsme třeba nechtěli vidět, které jsme zaháněli někam do kouta. Teď opravdu nastává ten hodný čas pro to, abychom si udělali nějaký třeba úplně jednoduchý rituál, kdy si zapálíte bílou svíčku, na papír si napíšete to, co vás trápí a pošlete to prostě, spálíte to a pošlete to do éteru. Pokud chcete dělat rituály nebo chcete se zaměřit na rituály hojnosti, buď můžete přímo specifikovat
co si tedy chcete přitahovat, nebo to, za čím si, co si přejete, to, co chcete. U peněz to můžou být konkrétní částky, svíčku používáme teda většinou zelenou, ale měli byste vědět, že ta částka by měla být úměrná tomu, kde se nacházíte, asi tak. Nemůže někdo chtít, když žije takový, řeknu, ono to zní špatně, běžný život, aby najednou opravdu mu od někud přiteklo nějaké větší množství peněz, protože když si na jedné straně někdo vezme, tak na té druhé straně o to někdo také může přijít. A nebo peníze získáte způsobem, který nakonec vás nepotěší. Musí to být opravdu všechno úměrné, v rovnováze, v té stabilitě. Víte, ono je to, jako peníze jsou, mít hodně peněz je hezké, ovšem vždycky to sebou přináší potom problémy. Takže otevřít se, nebo ten rituál, nebo cokoliv vlastně na tu hojnost, na přijímání vůbec té hojnosti, protože to neznamená, že když chcete mít peníze, že jste ještě připraveni, nebo že již jste připraveni k tomu, aby k vám proudili, protože můžete mít nějaké vzorce zažité, že peníze jsou špatné, ale peníze jsou jenom energie, takže musíte být i otevření v tomto ohledu. Pak k vám ta hojnost může proudit a i to v té podobě finanční. Proto je dobré ten rituál vlastně třeba ani nespecifikovat, jenom požádat vlastně to univerzum o vlastně neustálý proud té hojnosti k tomu, aby vlastně ve vašem životě nastala stabilita. A vůbec v tomto období, v kterém se nacházíme, kdy člověk opravdu neví, co za měsíc bude, takže teď využít momentálně opravdu tu sílu toho modrého 13. úplňku a zrovna v tom bíku, který opravdu přeje té finanční hojnosti. Ten bík jako zvíře není samozřejmě jen o té stabilitě. Když si ho znovu opět představíte, tak z toho poklidného tahouna se jako mávnutím proutku může stát rozuřený bík. To znamená, že i můžete nebo můžeme očekávat v tomto období takové nečekané zvraty, nenadálé situace, překvapivé. To jestli pozitivně nebo negativně je věc druhá, a hodnotit to můžeme ve chvíli, až to nastane. Ale právě proto, že můžou nastat nebo mohou nastat ty překvapivé, nenadálé události nebo situace, můžeme naše rituály a kouzla směrovat také v pracovní oblasti. Vůbec, když nemáte práci, hledáte práci nebo toužíte po jiné práci. Zase teď je období, kdy je to takové ošajslich, ale můžeme si k tomu dopomoci právě nějakým rituálem, projevem přitahování si, nebo že si chceme přitáhnout něco do našeho života. Nebo opustit to staré, to, co prostě nám neslouží, a vydat se prostě jinou stezkou. Ovšem zase záleží na každém, jak to vnímá a cítí. Víte, oni, ti naši předkové,
To měli v tomhle tom asi trošku jednodušší, protože vlastně rituály, oslavy nebo vítání, oslavování, děkování, projevy úcty a vůbec všechno tak bylo vlastně jejich běžnou součástí. Naše společnost nebo naše doba vlastně tomu nepřeje, na všechno se zapomnělo, nepraktikuje se to. Já si myslím, že některé věci by jsme mohli nějakým způsobem, samozřejmě kdo chce, navrátit do našeho života a vlastně předávat to našim dětem, protože to, že třeba v tom dušičkovém období, že si splníte povinnost tím, že dojdete na hrob, zapálíte svíčku, prdnete tam nějakou kytku a tím to máte zase na rok vyřešené. Je to škoda, protože samozřejmě i doma můžete vlastně pro ty svoje předky, anebo nejen pro ty svoje předky, vlastně vyhradit místo, kde můžete mít jejich fotografie, když nemáte fotografie jejich jména, a vlastně projevovat jim tu úctu, ten vděk po celý rok tím, že dáte čerstvou kytičku k těm fotkám, zapálíte svíčku, zavzpomínáte a můžete je klidně požádat i o pomoc. Věřte tomu, že se budou všemožně snažit vás podpořit. A stejně tak to vlastně můžete udělat i ve směru té hojnosti, kdy si vyhradíte nějaké místo, kde si uděláte třeba nějakou misku hojnosti se svíčkou a v nějakých pravidelných intervalech si ji budete pálit. Samozřejmě nejlepší je to za toho potom novoluní přibývající měsíc a úplněk. A pro ty, kteří by se chtěli vydat tou cestou hledání nového zaměstnání nebo změny vůbec v životě, tam samozřejmě můžete o tomto úplňku nějaký ten rituál vlastně směrovat také. Většinou je to oranžová, žlutá svíčka, když nemáte, postačí vám plně bílá. Já vám sem určitě nějaké rituály zase nahraju, jinak dole v popisku vám dám odkazy a nezapomeňte na měsíční vodu nebo na vodu z měsíční energii. Tento úplněk bude opravdu silný, magický i celé to období, ta doba, ten čas. A takže ta měsíční voda bude prostě magická. A tu vodu samozřejmě můžete pít, je vhodné ji vlastně vystavit té měsíční energii, ne tedy v plastu, nejlépe tedy ve skle, takže k pití koupit vodu ve skle, vystavit ji vlastně tomu úplňku, pak ji pít, nebo můžete vlastně si vodu používat k zalévání květin, vůbec k zalévání magických květin. A měsíčnímu svitu a energii vůbec vlastně toho měsíce, která očišťuje a nabíjí, můžete dát svoje šperky, kameny, nějaké talismany, amulety, ale samozřejmě i pomůcky, které používáte nebo využíváte k magické práci. No a co bych vám ještě tak jako pověděla k tomu úplňku v tom bíku? Já si myslím, že ve své podstatě, když to vezmete, ta magie se točí pořád dokola, stejně jako ten náš život, protože když si představíme nějaké takovéto pomyslné kolo, které rozdělíme na 4 díly, jako je jaro, léto, podzim, zima, a tak si hezky do toho vměstnáme vlastně
vztahy, peníze, zdraví a vlastně ten zbytek, co máme, ten volný čas, nebo to, co není úplně pro nás tak prioritní, a řešíme to podle potřeby. Takže stejně ta magie se točí od úplňku k úplňku a ve své podstatě celých 30 dnů nebo 31 dnů máte na to, abyste denně mohli nějakým způsobem po troškách vpouštět vlastně tu magii do svého života a naučit se s ní třeba nějak souznit, žít, využítý, použítý ku prospěchu svému. Ale zase k tomu člověk časem musí dojít, musí k tomu být nastaven. A nemyslím si, že se do toho člověk má nějakým způsobem nutit. Ono to prostě přijde samo. Ale jinak já vám přeji krásný modrý měsíc, magický úplněk 13. vlastně v tomto roce, a sílu toho býka a využijte naplno, jak můžete. Mějte se a já se budu těšit u dalšího videa. Naschledanou.